Zátop v kotli H4 Eco D je velmi jednoduchý. Celý proces probíhá pomocí trysky, do které je vháněn vzduch pomocí odtahového ventilátoru. V násypné šachtě tedy musíme vytvořit pomocí malých kusů dřeva vrstvu, kterou nejdříve rozpálíme a poté můžeme naložit velké množství dřeva. Prvním krokem je stisknutí tlačítka roztápění v menu řídící jednotky kotle. V tu chvíli se nám rozběhne odtahový ventilátor, který vžene vzduch do trysky a tím pádem vytvoří dostatečné podmínky na to, aby dřevo pro zátop velmi rychle chytlo. Počkáme tedy, než ventilátor naběhne na svoje maximální otáčky pro roztápění, které jsou indikované na displeji pomocí značky 100%. No a poté si vezmeme malé kusy dřeva, které naskládáme do násypné šachty tak, aby tyto kusy mohly bez problémů chytnout a následně použijeme velké kusy dřeva, které na roztopené malé kusy položíme. Jakmile máme dřevo pro zátop v násypné šachtě naskládáno, můžeme tyto kousky dřeva zapálit buď pomocí pevného podpalovače, jako v tomto případě, anebo pomocí papíru, což je také možné. Ve chvíli, kdy zapalujete, se ujistěte, že opravdu se vám točí odtahový ventilátor, že jste v režimu roztápění tak, aby bylo jisté, že dřevo bez problémů chytne. Po zapálení dřeva musíme chvíli vyčkat, než opravdu všechny kusy dřeva dostatečným způsobem chytnou. Aby jsme toto urychlili, posuneme klapky primárního vzduchu do otevřené polohy, tak aby do kotle šlo maximální množství vzduchu. Na začátku zátopu, pokud jste fyzicky v kotelně, je dobré nechat pár minut přikládací dveře taktéž otevřené, aby hořící dřevo mělo dostatečný přísun vzduchu a mohlo chytit co nejrychleji. Klapku sekundárního vzduchu můžeme nechat v standardní poloze, tu nemusíme měnit. Nyní tedy čekáme, než se dřevo v násypné šachtě rozhoří. Samozřejmě můžeme po pár minutách již dveře zavřít a nyní už pouze sledujeme teplotu v komíně, podle které kotel zjistí, zdali může přejít do běžného provozu. Teplota je indikovaná v pravém horním rohu, nyní 21 stupňů, postupně se začne navyšovat a kotel, až bude teplota kolem 100 stupňů Celsia, přejde do běžného provozu. Během roztápění samozřejmě můžeme neustále do kotle přikládat, tak aby jsme vytvořili dostatečnou žhavou vrstvu na poté reálné přiložení paliva až po horní okraj násypné šachty. Jak vidíme, teplota spalin stoupá, takže znamená to, že v kotli hoří. Ve chvíli, kdy je zátopové dřevo již rozhořené, tak můžeme přidat další větší kusy paliva, které způsobí to, že teplota v komíně stoupne mnohem rychleji a celý proces roztopení se tak urychlí. Přidáme tedy do kotle 2 kusy větších polen, tak aby ten proces roztopení byl co nejrychlejší. Teplota spalin tedy začne postupně stoupat a ve chvíli, kdy je kolem 100 stupňů Celsia, jak vidíte právě nyní,
tak kotel přejde z režimu roztápění do běžného provozu, což můžeme vidět během sekundy na následujícím videu. Nyní díky vysoké teplotě spalin kotel přešel do běžného provozu a už v podstatě pracuje dle nastavené nebo zadané teploty kotle. Otáčky ventilátorů tedy budou modulovat tak, aby kotel udržoval požadovanou teplotu. No a nyní díky tomu, že je kotel v provozu, můžeme palivo naložit až do horního okraje násypné šachty. No a nyní si kotel opravdu bude už žít vlastním životem, už nebude vyžadovat žádný náš zásah kotelny, tak aby byla jistota, že nedochází k žádnému úniku spalin. Stejně tak se ujistěte, že odsávací klapka je v poloze zavřeno během provozu, tak aby vám teplo nebo oheň neutíkal z kotle do komínu krátkou cestou. Poslední krok, nastavte primární a sekundární klapky na značku. To vám zajistí, že kotel bude mít požadovaný výkon a že bude mít ideální emise. Klapky primárního vzduchu jsou zleva i zprava, takže se ujistěte, že pozice těchto klapek je totožná jak v levé, tak v pravé straně kotle, tak aby palivo hořelo rovnoměrně. Více informací na opop.cz.